To byla jedna a já bych chtěl můžu tady tancovat, tyhle? Dáme Game Over AGO Český kar byla to svá ženská, ale ne, já bych jsem to to si moje obyče. Já se seru, takže ne, tak kupy. Co se tady kupuje, to já budu poprosím. To až už se nás stejkem, jako máme to chatlo. Espresso. Fuck it. Isn't that sweet? I'm working late.
Kijk nou. I lost this.
Takže no, co vidím už? Ne, já jsem nevím, co pejst. Ale tam... Mě si to ještě ranking? A jo, ale... Co je dělá za tím? Za tím čas?